101 Dalmatýnů, Rollyho půlnoční svačina. Už je čas jít spát, volal Pongo. Tati, nám se nechce. Žádný odmlouvání, řekl Pongo. Malá štěňátka potřebují spánek. Paty se s pozděchem připlily ke smečce, která hopkala po schodech nahoru. Já mám hlad, stěžoval si Rolly, když už se všichni uvylebili ke spánku. Ty máš vždycky hlad, řekl Paty. A ty nechceš nikdy jít spát, ale chceš dělat lumpárny, namítl Rolly. Paty si pozdechl. To je škoda, že nikdy nemáme, co bychom chtěli. O pár hodin později ucítil, jak s ním kdosi cloumá. To už je ráno, zívil si do tlapky. Ne, teď je půlnoc. Nechci se vydat na prusku, najít něco k zakousnutí. Myslíš, jídlo? Probudil se Rolly úplně. Pšt, pojď. Rolly se batolím za Patym do kuchyně. Paty kývl čenichem ke stolu. Po večeři jsem viděl chůvu, jak uklízela pěkný kosti. Prý z nich bude zítra vařit polívku. Polévku? Taková škoda. Kosti se přece krásně ohryzávají. Oba začali vymýšlet plán. Nejdříve si Paty vylezl Rolly mu na ramena, aby dosáhl na stůl. Všechno šlo hladce a Paty schodil packou první kost, jenže spadla do koše. Rolly po ní skočil a víko za ním zapadlo. Zůstal vězet uvnitř. Paty se snažil nepropadnout panice. Usilovně přemýšlel, až nakonec vymyslel plán. Záchranou akci. Vrátil se nahoru a zbudil Luckyho a Pepra. Sourozenci následovali Patyho do kuchyně. Našel tatínkovo dlouhé vodítko a jeden konec hodil do koše. Pořádně se chyť, volal na Rollyho. Už se držím, řekl Rolly. Paty se obrátil k sourozencům a řekl, až napočítám do tří, tak všichni začnete tahat. Raz, dva, tři. Štěňátka zabrala, koš se převrátil a Rolly se vykutálel ven. Díky, oddechl si Rolly. Všichni tři olízali svého bratra a pak se vrátili do pelíšku. Než Rolly stačil usnout, zašeptal Patymu. Tak jsi konečně užil pořádné dobré družství, co? Ano, a za to ty jsi nedal slibovaný nášup. Ale dál. Když jsem čekal, až mě zachráníte, hádej, co jsem dělal. Okusával jsem tu štěhnatou kost. Ta byla. To mi věř.